Já vím. Vyprávěl vaší matce, že to je příběhy. Velice jí miloval. Tvoje, co to je za cestu? No to je nějaká prostě příšerná cesta, no. Tam jdeme, jo. Jsme měli jít přes Mnichov, tady si prosím. Já se tam jdu, že asi tudy ne. A jo, ok, tady najsvačili a tam to projdeme a jsme u Vrtka. My jsme měli takhle přes tady. Nedojedem. Přijdem, vole, v 9. Sorry, už jde do prdele, vole. Už se na vás serem, vole. Teď přijde kamion. To jsou klíšťata, nebo co ty, vole. Zavřete okna, nedostanete klíšťata. To je krásný vzduch, ty vole.